dámy a pánové, milí studenti, přátelé školy a hlavně drazí maturanti, já bych vás rád přivítal a zahájil dnešní krásný večer ve středu 18. ledna. Datum, které si budete pamatovat, na které budete dlouho vzpomínat. Protože právě teď v tuhle chvíli startuje, je zahájen maturitní ples Vyšší odborné školy pedagogické a sociální a také Střední odborné školy pedagogické a gymnázia na Praze 6 Evropská. Zároveň bych v tuto chvíli rád přivítal ředitele školy, pana doktora filozofie magistra Pavla Drtinu, ředitele školy, a předal mu mikrofon k úvodnímu slovu. Dámy a pánové, vážení kolegové, milí studenti, dovolte mi, abych vás přivítal na maturitním a imatrikulačním plese naší školy. Tradičně se scházíme ve velkém sále Paláce Lucerna, jehož výstavba začala právě před 110 lety. Po uvedení dobrovozu se stala nejslavnějším pražským místem konání nejen plesu, ale i koncertů a sportovních akcí. Dnes si užijeme od každého trochu, že tanec je do jisté míry sportovní výkon. Uslyšíte Big Band Evropská a jistě rádi zhlédnete vystoupení, která pro nás připravili studenti maturitního ročníku. Především je však dnešní večer největší společenskou událostí školy v průběhu roku, kterou její protagonisté vždy dlouho a pečlivě připravují. Milí maturanti, ať se vám dnes vše daří a ať vás tyto chvíle nabíjí pozitivní energii, která vám pomůže úspěšně projít maturitní zkouškou a splnit vaše přání na další životní cestě. Vám, kteří končíte první půl rok studia v naší škole, přeji, ať jsou další měsíce a roky plné poznávání, objevování pokladů života, pěkných zážitků a radosti. Milí studenti, dámy a pánové, krásný večer.
Takže dámy a pánové, já bych rád přivítal profesory a zároveň studenty prvních ročníků 1A pod vedením třídního profesora magistry Ivy Procházkové, 1B třídní profesorka magistra Lenka Svobodová, 1C třídní profesor Martin Hyánek, magistr, a taky 1G třídní profesor magistra Eva Vešková. Thank you.
dneska moc mám jenom. Vidíte, jak se toho první ročníky užívají to podzemí. Ty menší by měly docela trošku, aby byly vidět. Těšíme se, že až budete v tom čtvrtém ročníku, že přijdete jako druzí a budeme šerkovat. Takže díky moc.